vás přivítal na druhém dílu našeho volného přednáškového cyklu, které je zřetězeno nebo spojeno tématem ve stínu. Než představím našeho druhého přednášejícího, který k nám přijel z dalekého Brna, já bych vám rád řekl pár zase organizačních věcí. První věc, dnes už budou besedy tam, kde mají být, to znamená tady ve spořitelně. Další věc, čekají na vás tvary k rozebrání, hosty k rozebrání, předsálí v šatně. A stejně tak paní Olga Vytišťová, která opět prodává regionální literaturu, která vychází z tomto regionu a o tomto regionu. Tak, tolik asi na úvod k tomu, co byste měli vědět. Další věc, která se týká papíru, které necháme kolovat. Opět vám nechám kolovat seznam knížek z různých nakladatelských domů, které si můžete zakoupit v městské knihovně v době od 9 do 17 hodin. A druhá věc, říkali jsme si, že byť ministerská rada zrušila akreditační komisi, která dávala našemu festivalu punc festivalu vzdělávacího, tak přesto budeme vydávat vlastně osvědčení o absolvování tohoto přednáškového cyklu. Protože ani váš zaměstnavatel nemůže už vyžadovat tím pádem akreditovaná školení, můžete uplatnit vlastně certifikát od nás jako doklad dalšího vašeho vzdělávání. Prosím, poslali jste, tak se podepište a mám jedno takové přání. Včera jsme procházeli ta vaše jména a nejsme si úplně jistí, jestli tam vždycky máte úřední podobu křestního jména. Takže pokud někdo uvede třeba jako Dája, nevíme, jestli to je jméno oficiální, nebo ještě... Oficiální, děkujeme. Tak. A samozřejmě titule nikoho neurazíte, takže pokud nějaký máte, uveďte ho tam také. Jo? Tak děkuji moc. A dnes už bych pozval lidi na jeviště pana doktora Michala Franka. Pan doktor Fránek pracuje na Ústavu pro českou literaturu Akademie věd a zároveň působí na Ústavu české literatury Filozofické fakulty. Je to náš přední odborník na literaturu 19. století na otázku rukopisů. Je to člověk s širokým kulturním záběrem. Teď se nedávno jsem tě objevil, že jsi přispíval brožury k propagaci Arnoldovy vily v Brně, takže to je další takový počin. Samozřejmě je to i editor. Dneska promluví o tom, co je optimismus, co je pesimismus, jakým způsobem se s těmito pojmy dalo operovat při výkladu literatury 19. století a seznámí nás s tím, jak těžká doba to byla a pokud budeme pozorně poslouchat, tak se určitě dozvíme, proč ten dlouhodobnající konflikt mezi rukovce a umírovci nepřerostl občanskou válku. Tak dámy a pánové, já moc děkuji za milé přijetí. Dám si tady hodinky, abych hlídal čas. Na úvod bych chtěl říct, aniž bych se pokoušel o nějaké captatio benevolencie publika, takže já skutečně obdivuji, že jste se sem dostavili v tak hojném počtu, protože já osobně sám nevím, jestli bych šel na přednášku už takhle raní o pesimismu, což je téma, které zrovna, když je venku, relativně příjemně asi není úplně to nejlepší a o to víc si toho vážím, že většina z vás, jak jsem pochopil, jsou učitelé a být učitelem vlastně znamená být takovým jako noetickým pesimistou už ze své podstaty, protože jak si víme, že výsledky naší práce často neodpovídají ani zdaleka vynaloženému pedagogickému úsilí. Svoji přednášku bych chtěl, nebo začal možná překvapivě nikoli v citátem z 19., ale zhruba z poloviny 20. století. Je to citát, tak děkuju, je
to citát, u něj už jsem záměrně neuvedl autora, protože myslím, že je tak notoricky znám, že nějaké bližší vysvětlení nepotřebuje. Milan Kundera tady vlastně ve zkratce vyjádřil nebo dotkl se jednoho z klíčových bodů, řekněme, budovatelského úsilí 50. let. 50. léta nazval Vladimír Macura ve své knize Analýz šťastným věkem. Bylo to doba oficiálního optimismu, doba, kdy všichni měli radostně budovat socialismus, budovat nového člověka, novou společnost. A každý, kdo se byť nějakým žertem tady tohoto úsilí dotkl, tak samozřejmě musel počítat s velmi nedozírnými následky, jako se to stalo smutnému hrdinovi tohoto Kunderova románu. Nešlo samozřejmě o ojedinělý případ, aspoň malou ukázku v literatuře máme doloženou. I tady tento citát, který pochází z Josefa Škvoreckého, ta knížka vyšla až v roce 1967, ale rukopis byl dopsán v roce 1950. Je to příběh, vlastně, který se odehrává na přelomu epoch v době únorového převratu, respektive těsně před ním, kdy jeden z hlavních hrdinů, mladý komunista, má manželku Irenu, která pochází tedy stejně jako on z buržoazní rodiny a odmítá se podílet na tom takovém tom budovatelském úsilí, byť si je vědoma toho, že tedy řečeno s Marxem kolo dějin nelze otočit zpět. Klíčová pasáž se nachází uprostřed, ale když komunisti jsou blbí, takový zdravý a optimistický a co já osobně znám, tak většinou lumpové. Irena jaksi ví nebo tuší, že teda komunismus je na vzestupu, ale přesto se k němu odmítá připojit. Čili máme tu opět ironicky nasvícenou atmosféru, která určovala celá 50. léta. Při běžném nazírání nebo při běžném pojímání se nám může zdát, že se jednalo o nějakou skoro historickou anomálii, což samozřejmě 50. léta v tom daném kontextu nepochybně byla. Vtip nebo možná problém je v tom, že komunisté se měli oč opírat, že optimismus, který byl vlastně tou klíčovou složkou budovatelského úsilí, to nevymysleli komunisté sami o sobě, ale bylo to něco, co je v podstatě hluboce zakódováno už v dobách národního obrození, v dobách toho takzvaného národního vzkříšení, protože původně se obrozenci nenazývali obrozenci, ale křísitelé národa českého. Ten náboženský aspekt byl tam postupně trochu potlačen, ale v 19. století to bylo vnímáno ještě jako velmi živé. Právě už v dobách obrození se začínáme setkávat s tímto tak trochu povinným optimismem, který samozřejmě nebyl vynucován nějak zhora, nějakou mocí, ale byla to otázka spíš nějaké autocenzury a vnitřního tlaku uprostřed nebo uvnitř vlastenecké společnosti. A právě už v době obrození můžeme spatřovat určitý rozdíl mezi veřejnou a soukromou komunikací, kdy navenek vlastenci vyjadřovali vlastně optimisticky povinnou víru v to, že teda národ se jim podaří skutečně vzkřísit a dosáhnout evropské velikosti. Na druhou stranu často třeba v soukromé korespondenci nacházíme zmínky, které jsou podstatně skeptičtější. Jsou tam vyjadřována v různé míře pochybnost, otázka, jestli to celé má vlastně vůbec nějaký smysl, jestli se opravdu neutopíme v tom německém moři, když se ty okolnosti zdály hovořit vlastně proti tomu vlasteneckému úsilí. Jako pars pro toto, jako malou ukázku, můžu
uvést příklad, který uvádí právě Vladimír Macura. Vlevo máme dopis Františka Ladislava Čelákovského Josefu Vlastimilu Kamaritovi z roku 1938. Je to dopis, ve kterém reaguje na nemoc dalšího vlastence, přítele Josefa Krasoslava Chmelenského, který zanedlouho poté skutečně zemřel. A Čelákovského to vede k takové skepsi, říká, jestli teda i ten Jungmannův slovník, který se už vlastně v té době dokončoval, jestli se stane ne základním, ale hrobovým kamenem, tedy českého národního hnutí. Poté, co Jungmannův slovník o rok později vyšel, ovšem Čelákovský napíše oslavnou báseň na Josefa Jungmanna a právě na tento jeho slovník. Vidíte tady právě ten značný rozpor mezi tou soukromou a veřejnou sférou. Zatímco na veřejnosti se projevuje povinný optimismus, v soukromí se vyjadřuje tedy značná skepse. Můžeme říci, že první takové velké kolizi došlo už o dva roky dříve v souvislosti s tou notoricky známou polemikou ohledně Máchova máje. Mácha si totiž dovolil to, co si mnozí jeho souputníci dovolovali pouze právě v soukromí. Jak si narušoval takový ten obecně optimistický stereotyp. Ty kritiky jsou všeobecně známé, ukázal jsem aspoň pro připomenutí dva úryvky právě od Tyla a od Chmelenského. Ty kritiky mají jednou společného jmenovatele a tím je postava George Gordona Byrna, kterého všechny tři kritiky nezávisle na sobě zmiňují. Tedy co nám do Byrna. No, to, co si může dovolit Lord Byron ve rozvinuté anglické společnosti, si nemůže dovolit český básník, protože my jsme teprve na úsvitu jaksi novodobých dějin a musíme budovat národní společnost na nějaké skeptické řeči nebo na nihilismus, na pochybování o podstatě života, o podstatě světa, jak to máme přímo v Máchově máji, v těch proslulých monolozích loupežníka Viléma. V podstatě tady nemáme místo. Česká kultura potřebuje povzbuzovat a nikoliv deptat. To bylo v podstatě gro, to bylo to poselství kritik Máchova máje. To obrozenské úsilí se ovšem dostávalo do střetu nejenom s těmi objektivně, řekněme, složitými podmínkami, ale právě s dobovou atmosférou, která se šířila v Evropě 19. století. Tady malou, možná zdánlivě zbytečnou odbočku. 19. století se nám z perspektivy století už dneska 21. může jevit jako taková trošku relativně oáza klidu, jako taková ta Biedermajerovská atmosféra babičky nebo Magdaleny Dobromily Rettigové. To století, ve kterém se toho zdánlivě nic moc zásadního neudálo, přinejmenším ve srovnání se stoletím 20., které teda skutečně bylo mimořádně bouřlivé. Když pominu napoleonské války, které skončily v roce 1815, tak až do první světové války, tedy skoro téměř 100 let později, jsme tu měli pouze jeden větší konflikt, a to prusko-rakouskou válku, která ale trvala poměrně krátkou dobu, jenom zhruba 2 měsíce. A pokud někteří lidé, obyvatelé, nežili přímo teda na trasách postupu pruských vojsk, tak se o té prusko-rakouské válce dozvídali pouze z novin, ale nějak bezprostředně se jich nedotkla. Podobné to bylo i s tím revolučním rokem 1848, o kterém se také většina lidí třeba z venkova dovídala pouze zprostředkovaně z tisku. To však rozhodně neznamená, že by se v 19. století nic nedělo. Tak jako 20. století, můžeme říci, je vlastně produktem století 19. To, co se v 19. století postupně vařilo, tak se ve 20. století snědlo. Tak podobně i na 19. století bylo samozřejmě zaděláno už ve století 18. konkrétně s osvícenstvím, velkou francouzskou revolucí, s tím velkým zedmutím touhy po svobodě, která ovšem přinášela zároveň velmi, velmi trpké plody, jak právě ukázala i velká francouzská revoluce.
19. století zároveň došlo k velkým změnám i v myšlení obyvatel. Zatímco v 18. století se jakási skepse, protináboženská skepse vůči Bohu i jakási náboženská krize týkala spíše jenom úzkého kroužku inteligence, jako byli třeba francouzští encyklopedisté. V 19. století se postupně začala šířit i do větších dalších prostředí. Najednou se šíří skepse, zejména náboženská, šíří se pochybnosti o Bohu. Tradiční struktura společnosti, tak jak se utvářela po staletí, po tisíciletí, která se opírá především o venkov, se postupně rozpadá. Jo? Tradiční venkov se začíná stěhovat do značné míry do měst a vznikají nové otázky, které do té doby nikdo řešit nemusel. Třeba otázka dělnická, otázka rozpadu takového tradičního venkovského či maloměstského způsobu života. To všechno samozřejmě vyvolávalo velké nejistoty a velká napětí, které se potom projevily právě až mnohdy ve století 20. A jedním z projevů tady těchto nejistot bylo také dílo filozofa Artura Schopenhauera, který bývá vnímán jako takový prorok pesimismu. Takovým ikonickým dílem tohoto filozofa je dílo Svět jako vůle a představa, ve které popsal tady tento svět, naše bytí, jako něco v principu nešťastného, jako něco, co je provázeno neustálým utrpením. Schopenhauer byl velmi výrazně inspirován indickou filozofií, respektive indickými náboženskými systémy, zvláště buddhismem, který vlastně pracuje s tím pojmem, jo, život je utrpení a my směřujeme k nějaké nirváně, která vlastně znamená vyvanutí a tím zbavení se té bolesti. Schopenhauer byl velmi skeptický vůči takovým jevům, které byly samozřejmě v té době klíčové třeba pro romantickou poezii, a sice láska. V tom svém díle má velmi slavnou pasáž, respektive oddíl Metafyzika, tedy pohlavní lásky, ve které se zabývá právě vztahy mezi mužem a ženou. Schopenhauer byl velmi teda skeptický nebo kritický, zejména vůči ženskému pohlaví. Má takový krátký spisek z začátku 50. let, který se jmenuje Über die Weiber, tedy o ženách, kde se vyjadřuje o ženách tedy velmi s despektem. Říká, že ženy nejsou krásné, jak se o nich tradičně soudí, že to je vlastně, že jsou takové vlastně přerostlé děti, že ženy jsou vlastně vůči mužům méně cené a to, co muže na ženách vábí, je vlastně jenom teda ten pohlavní pud, který je právě proto třeba nějakým způsobem krotit a kultivovat. Ta myšlenka, že to, co považujeme za lásku, za to krásné milostné vzplanutí, je ve skutečnosti jenom nějakou hříčkou půdu, že to tak vlastně zařídila příroda pro to, aby byla zajištěna, zachována reprodukce lidského rodu, byla v té době samozřejmě velmi prostořeká, řekněme velmi provokativní a v určitých aspektech souzněla vlastně s paralelně působícím Charlesem Darwinem, který vlastně vychází s tím konceptem, jo, evoluce, tím konceptem biologického vývoje. Artur Schopenhauer nicméně ovlivnil velmi výrazně nejenom tady další filozofy v jeho stopách, třeba kráčel Eduard von Hartmann a zejména Friedrich Nietzsche, ale především ovlivnil celou řadu básníků a umělců. Schopenhauerovým dílem se výrazně inspiroval Richard Wagner, to zejména teda nejvíce patrně v té svojí slavné opeře Tristan a Isolda, která se stává takovou jako apoteozou vlastně osudovosti, lásky a zároveň lásky a smrti. Promítá se jeho filozofie do té slavné tetralogie Prsten Nibelungův, zejména teda do té poslední části Soumrak bohu, a prostřednictvím Wagnera, zejména jeho Tristana, potom vlastně Schopenhauer zprostředkovaně ovlivnil i ty takzvané francouzské prokleté básníky, jako byl v první řadě Charles Baudelaire a potom další autoři, kteří pak už připravovali vlastně půdu dekadenci a to, čemu říkáme dneska fin de siècle.
českém prostředí obecně, můžeme říct, panovala vůči německé filozofii značná ostražitost. Karel Havlíček Borovský dokonce se vyjadřoval tak jako s despektem vůči filozofii jako takové, že to je takový jako spíše německý vynález. Proč tomu tak bylo, jsme tady už nastínili před chvilkou. Říkali jsme si, že nebo ukazuje se, že vlastně tady ten německý pesimismus je vlastně v přímém protikladu právě s tím českým mýtem o národním vzkříšení. Tady ten citát, který mám v tom druhém odstavci, ten je, prosím pěkně, vyryt na jeden ze základních kamenů, které byly v roce 68 položeny do základu Národního divadla, a je to ten kámen nejdůležitější, totiž kámen přímo ze Řípu. Ano, čili toto je nápis, který tam byl vyryt, a v podstatě můžeme říct si, v jedné větě vystihuje celý smysl českého národního obrození. Ze Řípu Čech svůj domov vzal, na Bílé hoře dokonal, v matičce Praze z mrtvých stal. Je jasné, že do tohoto příběhu, který samozřejmě vychází z náboženského křesťanského podloží, se vůbec nehodil tady tento v uvozovkách německý pesimismus. O to spíše, že česká kultura byla vlastně vědomně budována na základě těch Herderových myšlenek právě německého filozofa, osvícenského Johanna Gottfrieda Herdera, o té zářné budoucnosti Slovanů. Je to paradox, že to byl právě tady Němec Herder, kdo takhle výrazně inspiroval nejenom české, ale obecně slovanské národní hnutí, když prorokoval Slovanům zářnou budoucnost. Jak psal Herder a potom to zhmotnil Kolár ve své Slávy dceři, Slovanům, respektive tedy Čechům, je vlastní mírumilovnost, pracovitost, taková komravní neskaženost, láska k hudbě a k umění vůbec, že jistě se v tom všichni poznáváme. Pesimismus oproti tomu samozřejmě představuje právě jakousi západní nákazu od národů, které jsou na rozdíl od těch Slovanů, potažmo Čechů, už za zenitem své existence. Jo, to slovo západ nebylo v té době už míněno jenom čistě geograficky, ale jako taky v přenesené metaforickém slova smyslu. Zatímco my nám teprve to lepší příští vlastně nastává, tak ty národy, řekněme, na západ od Aše už postupně se kloní k svému soumraku. Navzdory tomu se i v české kultuře samozřejmě objevují určité pesimistické nálady, které, jak jsem právě říkal, se ovšem projevují právě z těchto důvodů spíše skrytě nebo v některých případech poloskrytě. Pokud je někdo řekne příliš ostře nebo příliš nahlas, okamžitě se mu dostane napomenutí, případně nějaké důtky, je to trochu jako ve škole. S určitým typem zjednodušení se můžeme pesimismus rozlišit na tu rovinu osobní, která byla ještě do jisté míry tolerována. Pak tu máme pesimismus týkající se budoucnosti národní existence a pesimismus jaksi všesvětový, nebo chcete-li třeba přímo kosmický. Pokud je o ten pesimismus národní, ten se mohl projevovat různými způsoby. Známá je polemika Huberta Gordona Schauera, když vznikl v roce 1887 nový týdeník Čas, tak tam na první straně vyšel anonymní článek podepsaný šifrou Astur, který se jmenoval Naše dvě otázky, kdy si vlastně autor pokládal takové palčivé otázky po smyslu české národní existence. Říká, jestli teda to obrovské úsilí, které my jsme věnovali zachování svého národa a jazyka, jestli by vlastně nebylo lepší tu energii vynaložit nějakým jako účelnějším způsobem a obohatit tak lidstvo, jestli to vlastně není tak trochu plýtvání energií. Schauerovi se dostalo samozřejmě za to velké studené sprchy ze strany takových těch národně, samozřejmě konzervativně orientovaných kruhů. Ono se totiž původně myslelo, že za tu šifrou se skrývá Tomáš Garrigue Masaryk, který už v té době měl velký škraloup za boj proti rukopisům. A tady ti autoři kolem času začali být nazýváni filozofové samovraždy, tedy myšleno tady národní samovraždy. Dalšími typy pesimismu se setkáme za chvilku.
Další části přednášky bych chtěl ukázat autory, kteří patří většinou do českého literárního kánonu a které zpravidla pod touto nálepkou nemáme z pochopitelných důvodů zaškatulkovány. Ale i oni byli v určitém fázi třeba svého života pesimismem, nějakým způsobem poznamenání nebo pohlcení. To, jakým způsobem s nimi potom bylo nakládáno, respektive z jejich díly, právě dobře vypovídá o stavu, respektive o naladění české kultury. Tak, začneme hned Janem Nerudou. Opět, jak víte, jak známo, Nerudova prvotinář Bytovník Vítí vyvolala prakticky nulové reakce v tisku, panovalo tam takové jako hrobové mlčení, nicméně máme doloženou celou řadu negativních výroků. Některé později Neruda sám třeba citoval ve své korespondenci, některé se ani nedají ve slušné společnosti reprodukovat. Všimněte si z aspoň jedné básně ze Hřbitovního Kvítí. Ta sbírka bývá samozřejmě řazena nebo bývá vykládána jako vliv teda mladého Německa, jako vliv Heinricha Heina a takových těch skeptických tónů. Tohle je báseň věnovaná lásce, která ovšem nese, jak jsme si tady před chvilkou ukázali, teda velmi zřetelné schopenhauerovské rysy. Je to velmi deziluzivní pohled na lásku mezi mužem a ženou. Kdybychom tuhle báseň srovnali třeba s kteroukoliv básní večerních písní od Vítězslava Hálka, které vyšly prakticky paralelně, téměř jenom o něco později ve stejnou dobu, tak bychom samozřejmě viděli ten rozdíl. A stejně tak ten osud sbírky, respektive osudy těch dvou sbírek, jsou v tomto směru velmi signifikantní. Zatímco Hálka se stal velmi slavný, opěvovaný básník, často máme doloženo, že právě třeba některé básně ze večerních písní psali mladí muži svým milým do památníčku, když jim chtěli dát najevo, teda, že k ním něco cítí. Těžko si dovedu představit, že by někdo napsal nějaké dívce do památníku. Tohle to by asi nedopadlo příliš dobře. V každém případě vidíme, že skutečně mladý Neruda byl těmito pesimistickými tóny velmi výrazně ovlivněn. Netýká se to samozřejmě pouze Hřbitovního Kvítí. Neruda neustále přinejmenším v té mladší nebo v té ranější fázi své tvorby neustále balancoval na hraně přípustného a nepřípustného. Víme, že řada arabesek byla vnímána společností negativně, některé dokonce vědomě vyřadil z knižního vydání, třeba arabeska za půl hodiny, která se odehrává v Nevěstinci, nebo arabeska měla gusto, některé byly přijímány ze značnou nebolí, jako třeba arabeska erotománie, která se odehrává tedy v psychiatrické léčebně v Blázinci na tom uzavřeném oddělení, kde jsou lidé s pohlavními chorobami a tak dále. Neruda jakoby pořád zkoušel posunovat nějaká dobová tabu, dostával se samozřejmě do konfliktu s starší generací, zejména jsou známé ty polemiky s Jakubem Malým o takzvanou panenskost české literatury. A můžeme říci, že i v těch pozdějších pracích, zejména třeba v povídkách malostranských, které často bývají takovou tou školskou praxí více, můžeme říct, interpretovány směrem takovému tomu idylizujícímu tónu. Nejčastěji bývala vždycky v čítankách reprodukována povídka Hastrman, asi nejenom proto, že je tak krátká, takže se dobře vejde do těch čítanek, ale také proto, že to je povídka, která skutečně, můžeme říci, nějak podporuje nebo utvrzuje takové ty Biedermajerovské hodnoty, jako je pevná rodina a soudržnost. Pan rybář je sice vyléčený ze své iluze o tom, že je bohatý, ale nakonec vlastně v závěru pochopí, že to skutečné bohatství se skrývá teda v rodinných vztazích. Jiné povídky se samozřejmě z čítankování dost dobře dočkat nemohou, jako třeba je Utří lilí, opět velmi provokativní erotická povídka, nemluvě o dalších, které zase hrají na takové té struně zdánlivé idyličnosti, pod kterou se ovšem skrývá teda velmi, velmi
neidylické jádro. To je vlastně smyslem povídek malostranských. Jo. Je to taková jakoby, jo, na první pohled ospalá maloměstská čtvrť, kde se všichni lidé dobře znají, všichni se tak nějak jako mají rádi, ale ve skutečnosti se pod tímto zdánlivě klidným povrchem odehrávají mnohdy velká dramata. K Nerudovi se ještě vrátíme, ale teď přejdeme k dalšímu z autorů, který už je o generaci mladší. Jaroslava Vrchlického samozřejmě představovat není nutno. A opět, můžeme říci, že literární historiografie si tak tradičně člení jeho dílo do několika období, po té první sbírce z hlubin, která je taková skutečně ještě halkovsky stíšelá, zároveň se tam objevují takové ty pesimistické, můžeme říci, tóny. Nás pravidla historiografie poučí o tom, že Vrchlický poté odjel do Itálie, kde nastává určitý obrat v jeho tvorbě, navazuje jeho vztah s Sofií Podlipskou, později si bere její dceru Ludmilu a nastává šťastné období Vrchlického života, které je potom až přerušeno tedy v 90. letech poté, co teda Vrchlickému se fakticky rozpadne manželství, byť navenek zůstane teda všechno pod jednou střechou a Vrchlický píše svoje pesimistické až takové lehce dekadentní sbírky typu okna v bouři, odkud pochází ta slavná báseň Za trochu lásky šel bych světa kraj. To je takový ten tradiční literárně historiografický výklad, který se držel a stále udrží po mnoho desetiletí. Teprve v posledních desetiletích ovšem literární věda tady tento Vrchlického vývoj do jisté míry reviduje. Zhruba asi před 20 lety vydal Dalibor Tureček studii, ve které se zaměřil na jednu sbírku Vrchlického z toho takzvaně šťastného období, a to Poutí k Eldorádu, a velmi přesvědčivě tam ukázal, jak dobová kritika už v těch 80. letech naprosto přehlížela takové skeptické nebo pesimistické tóny, které v té sbírce zaznívají, které sice nejsou úplně navenek vidět, ale tvoří takový, řekněme, spodní proud, takový generální bás. Dobová kritika je buď neviděla, nebo možná nechtěla vidět a zaměřovala se jenom na tu, řekněme, optimističtější nebo přírodnější linku jeho veršů. Tureček ukazuje, že teprve od 60. let 20. století se tady tenhle ten obraz začíná postupně revidovat. Najednou se ukazuje, že už právě v těch uvozovkách šťastných 80. letech Vrchlický prožívá poměrně silnou náboženskou krizi. Jak víte, Vrchlický vyrůstal od 4 let u svého strýce, faráře v Ovčárech, aby si ulehčili jeho rodině, jeho početným sourozencům, který ho tedy vychoval, stal se mu vlastně takovým druhým otcem, což na druhou stranu nepochybně básníka poznamenalo. A v 80. letech, opravdu patrně už tedy 70. Vrchlický opravdu prožívá náboženskou krizi, otřes jakési ztráty víry v Boha, který se pak naplno projeví v letech 90. Pokud ovšem tuhle Vrchlického trajektorii navážeme pouze na ty, řekněme, biografické součinitele, tak nám tady tenhle ten důležitý aspekt jeho tvorby uniká. Je pozoruhodné, že Vrchlický právě v těch 70. a 80. letech, tady bych chtěl připomenout, že už vlastně v 70. letech během právě pobytu v Itálii se Vrchlický seznámil s tvorbou Charlese Baudelaira, který ho naprosto jako oslnil. Máme proto doklady třeba v korespondenci s bratrem, kdy píše, že tam jako ta metafora třeba obrazu měsíce jako nevěstky je v české poezii naprosto nemyslitelná, kdy Vrchlický je na jednu stranu okouzlen a na druhou stranu si uvědomuje, že takhle nikdy nebude moci psát, protože v české literatuře panují úplně jiné estetické a etické normy. A z toho vlastně vzniká určité napětí v jeho tvorbě, které si Vrchlický třeba realizuje spíše překlady, když vydává tu italskou poezii nové doby, tak tam zařazuje právě ty různé pesimistické básníky jako Giacomo Leopardi a další.
Je pozoruhodné, že u Vrchlického vnímáme právě ty pesimistické tóny mnohdy více než v poezii, v próze. Vrchlický prózu moc nepsal, psal ji spíš tak jako na okraj. A právě tam jakoby si jim paradoxně mohl více ulevit nebo více dovolit. V 80. letech, v roce 86, vydává první sbírku svých povídek, jmenuje se Povídky ironické a sentimentální, a už tam zaujímá takový opravdu jako velmi skeptický pohled na život. Láska je tam vnímána jako něco skutečně deziluzivního, jako jakési spíše okouzlení smyslu, které potom třeba nemá mnohdy dlouhého trvání. Projevuje se tam ovšem i právě Vrchlického náboženská krize. Jedna próza, poměrně krátká, jmenuje se Rabat Tanit, vznikla tak, že on byl ve Svaté hoře u Příbramy, kde je, jak známo, velké mariánské poutní místo, a popisuje, když tam viděl ty různé svíčky a votivní desky a tak dále, tak si vzpomněl na podobný, z jeho pohledu podobný zážitek v jednom pařížském muzeu, že mu to připomíná vlastně kult právě nějaké egyptské bohyně, a říká, že to je vlastně takový nějaký stav, trvalý stav lidstva. Říká tam, že lidé pořád potřebují prosit a vztahovat se k něčemu vyššímu, a ani my v nějakém teda osvíceném věku nejsme o nic lepší třeba než ti staří Egypťané. Ta povídka není ani tak zajímavá svým obsahem, jako spíš tím, jak ukazuje právě Vrchlického tu velmi silnou, teda jakousi ontologickou skepsi. O rok později vydává další sbírku, Barevné střepy, která je rovněž velmi, velmi pozoruhodná. Tady tímto, řekněme, velmi pesimistickým naladěním. Obsahuje část oddíl povídek a potom oddíl básní v próze. To jsou vlastně první básně v próze, které vůbec v české literatuře díky Vrchlickému právě pod vlivem Charlese Baudelaira vznikly. Možná, že nejpozoruhodnější z těch krátkých básní próze je takový krátký text, který se jmenuje Žlutá cukránka. Předpokládám, že jste si ho už stačili během mého výkladu přečíst. Jsou to pouhé 4 věty, ale vlastně aniž bychom se chtěli pouštět do nějakých psychologizujících interpretací, tak patrně nebudeme daleko od pravdy, když řekneme, že právě tady tkví kořen jakéhosi Vrchlického pesimismu nebo nějaké jeho zraněnosti. V téže sbírce najdeme povídku, která vlastně dala název potom celému tomu souboru. Povídku Barevné střepy vypráví o šlechtické mladé dívce, která je sirotkem, jmenuje se Ida a je tedy vychovávána v jakémsi internátě, kde samozřejmě má materiální dostatek, ovšem má nedostatek lásky, což není řečeno explicitně, ale čtenář si to velmi jasně domyslí. Ida je člověk, který nedokáže navázat nějaké lidské blízké vztahy ke komukoliv. Jednou se ale prochází ve svém zámku, nebo po svém zámku, po zahradě, a spatří malíře, který maluje nějakou krajinku. Dá se s ním do řeči a on jí vysvětlí svůj postoj k životu a umění. Vysvětluje, že umění, respektive život, je vlastně naprostá marnost, je to nihilismus, je to něco, co směřuje k bytí, k nicotě a nebytí. Ale aby se z toho člověk nezbláznil, tak říká, potřebuje něco, co při tom životě přidrží. Říká buď umění, anebo láska. Umění je modré, láska je růžové sklo, jimž se díváme na svět. Chyťte se jednoho z nich, a nebo ještě lépe, chyťte obě a bude vám dobře. Je to ovšem iluze, jak sama pravíte, ale což není iluzí, všecko, cít blaha jako bídy, život jako smrt, sen jako skutečnost. Tomu můžeme dodat, že ten malíř evidentně velmi dobře četl Artura Schopenhauera, protože to je přesně rada, kterou dává Schopenhauer ve svém díle Svět jako vůle a představa. Z té bezvýchodnosti lidského bytí, které je utrpení, totiž Schopenhauer nabízí dvě možné cesty. Jedna je cesta estetická, to je najít v umění jakousi náhradu, jakýsi únik od reality, a druhou je cesta etická, kde vlastně Schopenhauer doporučuje jít cestou těch indických mudrců, kteří se snaží z tohoto světa, z toho koloběhu reinkarnací nějakým způsobem vyvanout. Vrchlického stále
pronásledovala představa jakési marnosti. Je to jedna z posledních, je úplně poslední báseň v próze, která se jmenuje Vyneste ty střepy. Popisuje tam, jak jednou náhodou se neopatrně dotkl vázy, na jeho stole ta se rozbila a jemu bylo líto, nechal tady ty střepy vynést, ale několik střípků, kterých mu bylo líto vyhodit, si nechal, dal si je do svého šuplíku. A potom po několika letech, když zase dělal pořádek ve stole, tak viděl, že ty střepy jsou opravdu bezcenné, tak nechal vynést i ten zbytek. A tato v podstatě banální historka se mu ovšem jaksi dostává do až můžeme říct i kosmických rozměrů, protože najednou vidí, že ta rozbitá váza, že to je vlastně naše planeta, naše země, nad kterou někdo vyřkne zničující ortel soudu, strašlivý hlas soudu, vyneste ty střepy. Čili i náš svět, zdánlivě krásný, barevný, jednou skončí podobně někde na smetišti vesmíru, jako tady tato nepatrná váza. Pokročme dále. Julius Zeyer je autorem samozřejmě Vrchlického souputník a známý taky konkurent a protivník, který můžeme říct si nejvíc načichl i tou západoevropskou dekadenci, konec konců jeho známý anglický bohemista Robert Pinsent má právě monografii o Zeyerovi, která se jmenuje teda v anglicky Cesta k dekadenci. A který si dokázal nejvíc vybudovat jakousi největší rezistenci vůči české společnosti. Taková ta snaha provokovat českého měšťáka a českého šosáka byla přítomná už vlastně od počátku jeho tvorby. Můžeme s jistou jízlivostí říct, že Zeyer si to mohl dovolit, protože jako jediný takřka pocházel opravdu z vyšších relativně dobře zajištěných tedy měšťanských vrstev, čili nebyl závislý na nějakém bídném výdělku. Zeyer byl velmi horlivým vlastencem, to vlastenectví se ovšem projevovalo trošku jiným způsobem, než jak byli tehdejší lidé zvyklí. Nešlo o takové ty vlastenecké deklamovánky, ale právě i Zeyer dokázala vyjadřovat svoji horoucí vlasteneckou víru i takovou velkou skepsi. V tom se můžeme říct si podobal Zeyer třeba spíš té exaltované více polské literatuře, konec konců mezi polskými spisovateli, měl taky Zeyer řadu přátel a můžeme říct, že Poláci mu mnohdy rozuměli lépe než Češi. Tady malá ukázka, jak se mohl někdy velmi nešťastně projevovat právě i ten, řekněme, národní pesimismus. V roce 1878 došlo k rusko-turecké válce, kdy se Rusům podařilo osvobodit část území Balkánu, zejména co se týče území Bulharska, a za cenu tedy velkých osobních ztrát. Pak nicméně došlo k v roce 78 takzvanému Berlínskému kongresu, kde pod taktovkou tedy kancléře Bismarcka Rusko vlastně při těch diplomatických jednáních o většinu tady těchto svých územních zisků přišlo, což Zeyera, který byl samozřejmě horoucím vlastencem a v jistém smyslu i teda panslavistou, tak uvedlo do velmi hluboké skepse a projevem tady toho, až můžeme říct zoufalství, je báseň Kořící se sláví, kdy tak jako s takovou jako zoufalostí vlastně metá sláví, tedy personifikovanému slovanstvu, říká, že teda je lepší, aby slávě raději zemřel, než žila takovýmto bídným životem. Jo, nejde o projev nějakého pohrdání slovanstvem, jde spíš opravdu takový zoufalý výkřik, kdy říká teda raději být trup tvůj velký tlel, jenž od moře se vleče ku moři, by konec hanby byl a tak dále a tak dále. Je to skutečně výkřik zoufalství teda nadšeného panslavisty, když vidí, jak to s tím slovanstvem teda jde tak trochu z kopce. Tuto báseň Zeyer zařadil do vlastně své knihy Poezie, kde je výbor z jeho básní. Všem bohužel tahle báseň se nesetkala s nějakým nadšeným
přijetím nebo s porozuměním, ba spíše naopak. Většina kritiků právě pochopila tu báseň tak, že Sayers se skutečně vysmívá slovanstvu, čili vedle různých odmítavých kritik se dokonce v časopise Šotek, což byla příloha toho humoristického Palečka, objevila tato velmi zdrcující kritika z pera Josefa Václava Kryče, o to více zdrcující, že je veršovaná a doprovázena karikaturou. Tady máte přímo přetištěna teda tu odpověď v Šotku. Vlevo nahoře máte tu Zejerovu báseň a vpravo dole máte báseň, která se nazývá Naše odpověď, kterou se vám přepsal vlevo, která začíná teda velmi tvrdě. Z čí krve pošel s rouhavý ty skřečku, jenž mandra nám si dosavá dnes vlečku, že v tváři slávy je zříž hlavu umrčí a tak dále a tak dále. Je to báseň, která se snaží teda obránit slávy proti tady těmto tvrdým útokům. Všimněte si zároveň té karikatury. Zejer, který, jak známo, byl po matce žid, je tady vykreslen s velmi výraznými židovskými rysy. Velkým nosem, má tady dokonce bejs po jedné straně, má tady jakousi čapku, která připomíná jarmulku, létá na nějakém si draku a přitom hraje na mandolínu. No, čili je to teda velmi, velmi, můžeme říct, dehonestující karikatura. Jenom pro malé zpestření asi krátce na to, po nějakém čísle, byl právě v Šotku vyobrazen svatopluk Čech, který je naopak zobrazen v póze lešetínského kováře, jak má velké svaly a mlátí do kovadliny. Čili je tam zase vidět hezky tenhle rozpor mezi tím, řekněme, kosmopolitním Zejerem a tím takzvaně domácím svatoplukem Čechem. U Zejera nenajdeme jenom tady tento národní pesimismus, respektive slovanský, ale také přímo pesimismus kosmický. Před chvilkou jsme viděli tu pasáž o barevných střepech, které nakonec skončí někde na smetišti vesmíru. Zejer má v 90. letech svoji proslulou prózu Dům u tonoucí hvězdy, která se odehrává v Paříži. Hlavním hrdinou je, respektive vypravěčem je český lékař, který potkává Slováka, Rojka a navazuje s ním jakési podivné přátelství. Ještě než se s ním seznámí, ovšem má tady tento lékař jakousi takovou zvláštní halucinační vidinu země, která se řítí vesmírem kamsi do neznáma, vyvolává v něm velkou úzkost toho, kde ta země vlastně jednou skončí. Ten příběh se vyvíjí opět velmi, můžeme říci, pesimisticky, nakonec skončí požárem toho domu u tonoucí hvězdy. Krátce předtím ovšem je onen vypravěč, onen lékař svědkem umírání tady tohoto Slováka Rojka, který ovšem neumírá smířen se sebou nebo se světem, ba naopak vypráví mu teda svůj poslední zážitek, který tkví v tom, že je svědkem umírání nějakého jiného člověka na nějaké jiné planetě, kde ho zase přítel utěšuje, říká mu, že v příštím životě se narodí na planetě, kde už přestanou veškeré utrpení, veškerého boli a ironii právě osudu mu ukáže na planetu Zemi, kde se teda narodí příště. Čili opět svět je viděn jako jakýsi bezústěšný koloběh utrpení. Julius Zejer ovšem toto, řekněme, tady tento svůj ontologický pesimismus na konci života dokázal do značné míry vyrovnat právě křesťanskou naději, respektive příchodem, příklonem ke křesťanství, přesto ale až do, pravděpodobně do konce života v něm stále tady tyto úzkostné tóny a úzkostné rysy
přetrvávali. A to, že jsem zařadil do naší galerie Svatopluka Čecha, může na první pohled vypadat až jako skoro šokantně, protože Čech bývá literární historiografií tradičně traktován jako teda bruchovec, jako někdo, kdo představuje takovou tu jistotu českého domova, české vlasti a slovanstva. Možná teď někomu blesklo hlavou, že jsem ho sem zařadil, protože vydal svůj známý cyklus básní Ve stínu lípy, ale není tomu tak. Byť i v tom, tady samozřejmě najdeme jisté pochmurnější tóny, Svatopluk Čech má totiž ještě další tvář, která není známa, nebo není známa téměř vůbec. Svatopluk Čech je tradičně vnímán jako takový ten sošný rétor, jako autor písní otroka, jitřních písní, nových písní, jako někdo, kdo povzbuzuje český národ, některé ty verše, že nevěřme nikomu ve světě širém a podobně, nebo buď práci čest, takřka zlidověli, některé tyho verše najdeme dokonce i na různých sokolovnách, školních budovách a podobně. To je jedna strana jeho tvorby. Je to ta strana takového toho národního věžce, národního proroka. Pak tu máme ještě druhou stranu, druhou tvář, kterou nastavoval veřejnosti, a tvář takového toho dobromyslného satirika, tvář autora Petr Klíčů, Hanumana, různých takových těch veršových satyra, především samozřejmě tvář autora Broučkyát, kde teda si dělal legraci jak z takového přízemního českého maloměšťáka, tak také ovšem v tom prvním výletu na měsíci také z takových těch přehnaných estétů. Málo koho by napadlo, že za tváří teda, můžeme říci, národního věžce i tvář dobromyslného satirika se skrývá ještě jedna tvář, na kterou upozornil vlastně poprvé až Ivan Slavík v takové jedné velmi příznačné stati, která se jmenuje Skrytá tvář Svatopluka Čecha. Ukázal, že v jeho díle jsou tak jakoby pod povrchem rozprostřeny často velmi existenciálně úzkostné pasáže, které vyjadřují strach, úzkost, zbytí, ze smrti, z toho, co se vlastně s člověkem děje. Některé pasáže skutečně připomínají, že až takový trochu jako protoexistencialismus. No, jsou to třeba pasáže z jeho známé prózy z mládí Signorina Gioventù, kde hlavní hrdina je vlastně chycen dokola sestrou mladostí, nebo slečnou mladostí, která ho nakonec utančí k smrti, protože on svůj život skutečně neprožil. Je to taková elegie za ztraceným a uprchlým mládím. A tady tyto, řekněme, velmi skepticky a chmurně laděné tóny jsou tak jako nenápadně roztroušeny spíše mimo děk. Stávají se součástí větších celků, takže na první pohled můžou uniknout pozornosti. Když se začneme ovšem do Čechových pamětí, druhý květ, tak vidíme, že on byl v mládí třeba velmi okouzlen Karlem Hynkem Máchou, což na první pohled působí jako téměř zcela nepatřičně. Jeho poezie, zvlášť taková ta retoricky výbušná, je vlastně protikladem takového toho máchovských úzkostných vizí. Ale právě i v Svatopluku Čechovi bylo skryto něco bytostně až jako úzkostně existenciálního. Je pozoruhodné podívat se na to, jakým způsobem Čech vlastně tyto svoje pocity maskoval. Hezky to vypovídá, nebo hezky je to vidět na poslední vánoční povídce, která vyšla v roce 1877 v Lumíru. Tady je potřeba si uvědomit, co to byl žánr vánoční povídky. Vánoční povídka vždycky vycházela, nebo vánoční povídky vycházely před Vánocemi vždycky každého roku v různých, samozřejmě jednak v denním tisku, ale i taky v různých beletristických časopisech a týdenících, a byly, můžeme říct, nedílnou součástí Vánoc, asi podobně jako dneska je nedílnou součástí Vánoc televizní Popelka nebo Mrazík. Což vyvolávalo samozřejmě poptávku po
tomto typu četby. Ty povídky by měly být jakési trošku jako nějak aspoň trochu sentimentální, měly by evokovat takovou tu radostně zároveň trošku možná v něčem líbivou a trošku plačtivou vánoční atmosféru. Ta povídka je ve skutečnosti takovou jakousi subverzí, je takovým podvratným živlem. Vypravěč popisuje, jak ho na začátku odchytil redaktor časopisu nejmenovaného, s tím, že po něm chce vánoční povídku, kterou musí prostě dostat stůj, co stůj, a jak mu potom různě začal lichotit a tak dále a tak dále. Čili on se staví, stylizuje do role spisovatele, který píše na zakázku. Čili ta próza začíná takovým ve stylu jako jak to někdy bývá třeba v žánru fejetonu. Jo? Píšu fejeton o tom, jak mám napsat fejeton a nejde mi to. Čili tak to podobně začíná ta povídka. Nicméně vypravěč se snaží, dokonce si doma zapálí dvě svíčky, snaží se vyvolat si atmosféru, mezi tím čtenáři dozví, že tím autorem je starý mládenec, čili mu to úplně nejde vmyslit se do té vánoční atmosféry. A poté ho navštíví jiný starý mládenec, který má příznačné jméno Brkoslav. Je to takový už podstatně starší muž, který si s ním chce zahrát partii. A protože ovšem hlavní hrdina teda nemá čas, protože musí psát tu povídku, tak se ten přítel Brkoslav nabídne, že mu ji jaksi nadiktuje takřka z hlavy, z placu, a potom už se konečně teda můžou věnovat tady této zábavě. Čili ta povídka má tady ten, řekněme, scizující moment, že vlastně vypravěčem je tady jeho přítel Brkoslav. A tady najednou právě dochází ke střihu, ba můžeme říct až úplné subverzi, protože ten přítel popisuje, můžeme říct až jako tragik, groteskní zážitek, říká, že vždycky na Štědrý den je hostem u jedné rodiny, takové té Biedermajerovský pohodové, mají pět dětí a vždycky si ho zvou spíš proto, aby si z něho mohli dělat legraci, jak oni se mají dobře a on ne. A dokonce mu na závěr tedy dají jako dárek takovou velikou panu. A tu si teda nakonec teda je donucen odvést domů, nemyslím samozřejmě panu nafukovací, ale panu jako hračku dětskou, teda všem životní velikosti. On si tady musí odvést domů a tam prožije jakousi halucinační vidinu, kdy ta pana obživne a on v ní vlastně spatří ideál nikdy nedostižné ženské krásy. Najednou zjistí, že ta žena je vlastně tou osobou, po které vždycky toužil, kterou miloval, a rozhodne jí vyznat svou lásku. Tu máte tady. Vlastně to není pravém slova smyslu vyznání lásky, ale je to spíše vyznání úzkosti a smutku z toho, že nikdy skutečnou lásku k ženě nepoznal. Poté však dojde k jeho jakémusi probuzení nebo procitnutí a on zjistí, že ta pana, která obživla, jak to máte třeba v Pygmalionu, v Showově a podobně, že se zase proměnila zpátky, pravděpodobně ji nikdy ničím jiným tedy nebyla, proměnila se zpátky v teda tu panu na hraně. On si uvědomil, že tady ten svůj bolestný výkřik srdce vlastně říkal jenom nějaké bezduché loutce. A povídka končí takovým ironickým dovědkem, kdy vypravěč, který si to všechno poctivě zapsal, říká, že neví, jak teda s tohle povídkou budou čtenářky spokojeny, a pan Brkoslav mu říká, že to ať si teda vyřídí s tím šéfredaktorem. Jo. Čili je to povídka, která vlastně pod takovým, řekněme, zdánlivě idylickým povrchem si velmi rafinovaně hraje se čtenářskými očekáváními a vlastně naprosto převrací na ruby. Místo vánoční idylky se čtenářům naservíruje tato, řekněme, syrová existenciální výpověď. Zlatopluk Čech dokázal svoji skepsi občas vyjádřit i hlasitěji. Například v roce 1886 vydal takovou alegorickou báseň Pravda, jejíž
Děj je velmi jednoduchý, personifikovaná pravda přijde na zem a dívá se, jak to tady na světě vypadá. Samozřejmě vidí, že všude jenom samá lež a přetvářka. Je pozoruhodné, že Vrchlický, když tu báseň recenzoval v Pokroku, tak napsal, že vlastně ze Svatopluka Čecha se stává teda velký pesimista, což třeba v dalším tisku, zejména na Moravě, Moravské kritice, bylo velmi ohnivě teda vyvraceno. Říkali, že Čech žádným pesimistou není, že to je jenom pomluva a že to takhle rozhodně Čech jako nemyslel. No, čili je vidět, že opravdu ty dobové normy skutečně zapovídali nějakým způsobem takto s pesimismem pracovat nebo ho vůbec připustit. Na závěr své přednášky, abych se nevěnoval pouze těmto, řekněme, kanonickým autorům, samozřejmě nemohu nezmínit Irmu Geislovou, nejen protože druhou polovinu života prožila tady v nedalekém Jičíně. To autorka, která je dneska, nebo opět díky Ivanu Slavíkovi, byla rehabilitována. Ve své době vydala svoji první sbírku Immorteli z roku 1879, která dneska bývá vlastně vnímána jako takový první prolog k dekadenci. Můžeme říci, že Geislová o více než 10 let předběhla takovým velmi pesimistickým laděním této sbírky svoji dobu. Opět nebylo jí samozřejmě v té době porozuměno a co je, možná se na první pohled zjeví jako paradox, sbírku doporučil k vydání a pochválil také Jan Neruda, nicméně ve své kritice vyjádřil určitý odstup právě od toho autorčina pesimismu. Vnímá to jako jakýsi projev mladého věku, ze kterého postupně ta autorka vyroste. Vnímáte ten paradox. Neruda, který sám v mládí napíše Hřbitovní kvítí a velmi trpí tím, že není teda nějak kriticky přijat. Sám v podstatě podobným způsobem, byť teda mnohem laskavěji, se chová k autorce, která je o generaci mladší. Je třeba říci, že Geislová se ze svého pesimismu nevyléčila, ovšem, a to je zase příznačné velmi pro českou kulturu, schovávala si ty pesimistické básně v podstatě do šuplíku, zatímco navenek psala takovou skutečně až místy jako trochu slaboduchou poezii příležitostného rázu, kde opivovala různé místní jičínské veličiny a podobně. Byla to zcela vědomá volba. No, psala opravdu ve dvou kódech, tak jako Jekyll a Hyde. Jo, ve dne psala teda takovou, řekněme, užitkovou poezii pro příležitosti a v noci psala svoje nebo vylévala si srdce ve svých existenciálních trýzních. Abych pokračoval ještě v méně známých autorech, Jan Lír, na rozdíl od řady jiných, není dneska vnímán jako člověk známý, je to dneska v podstatě zapomenutý Lumírovec. Ve své době ovšem byl velmi populární, zejména mezi čtenářkami, psal prózy ze salonního prostředí, patřil k průkopníkům takzvané železniční novely. I u Líra ovšem najdeme právě velmi skeptické prvky, ve kterých se snoubí ten schopenhauerovský pesimismus s pesimismem darwinovským. Toto je novela, ukázka z novely, ze závěru novely Zhaslé hvězdy, která popisuje osud dvou velmi nadaných spolužáků. Jeden je talentovaným básníkem, druhý je talentovaným hudebníkem. Oba bohužel ztroskotají, básníka semele nepřízeň poměrů, zejména finančních. Hudebník je na tom zdánlivě dobře, ovšem ožení se s takovou živočišnou, sobeckou a zároveň teda velmi dominantní samicí, která ho naprosto v podstatě zničí, můžeme říci. Jo? To je křehkého ducha. Zase tady máme ten schopenhauerovský obraz ženy, která dokáže zničit každého sebe ušlechtilejšího muže. A v závěru tady této prózy pak vidíme jakési zhrnutí, kdy lékař, který je darwinista, vlastně rekapituluje osudy nejenom tady těchto dvou spolužáků, ale vlastně celého jeho ročníku, celého jeho třídy. 21 vašich přátel, mladých lidí, kteří měli něčím být, a z těch tří, kteří něčím jsou. Ano? Čili ostatních těch 18, tedy většina, vlastně skončila
špatně. Říká, že to je projev darwinovské nauky, nauky jaksi, té darwinovské selekce v praxi. Osud, respektive život, je přirovnáván k jakési uličce, kterou člověk musí běžet a kde ho všichni mlátí hlava a nehlava zprava nebo zleva. Jeden z deseti má to štěstí, že buď nějak dobře proklouzne, nebo má dostatečně bůvolí kůži na to, aby ten výprask snesl. Ostatní padnou, šílí, zastraší se, nepstanou se mrzáky. Tomu se říká přirozený výběr. Opět velmi teda silný skeptický pohled na člověka a na lidstvo. Lír se dopustil, nebo Lírovy prózy jsou mnohdy protkány tady touto skepsí ještě velmi výrazněji. Tak aspoň jednu pozoruhodnou ukázku. Jedné povíce paradoxně z železničního prostředí sedí vypravěč v restauraci a přemítá nad osudem lidstva a říká si, co se stane, když se najednou třeba země vychýlí o kousek ze své osy a nastane nová doba ledová. Všechno zamrzne, nad Evropou civilizace skončí, nad Evropou bude kilometrový kus ledu a budou tam žít poslední zbytky lidstva, k jejichž jediným smyslem bude přežít. Jo? Přežít v tady těchto krutých podmínkách. Co z nás, co z lidí zbude, jo? Z celé té naší ohromné civilizace. Potom se možná stane, že po nějakých dalších tisících letech znovu rozmrzne tady ten kilometrový ledovec nad Evropou a všichni se budou divit, možná najdou nějaké nepatrné zbytky naší civilizace a mužů, kterých my jsme si tolik vážili. Tady vidíte, že klimatická skepse není pouze záležitost 19. století, ale objevovala se už v tomto minimálně případě ve století 19. Samozřejmě v té době se ještě všichni až do 60. let 20. století se všichni báli globálního ochlazení, nikoliv globálního oteplení, ale princip a podstata je samozřejmě stejná. Abychom nekončili úplně pesimisticky, podívejme se na jeden pozoruhodný fenomén, který nebyl až do současnosti nějak příliš zmapován. V 70. letech začaly v humoristických listech vycházet takové básničky, jejichž autora byl považován takzvaný Emanuel Pišišvor. Byly to básně, které vlastně satirizovaly nebo ukazovaly velmi mnohdy drasticky nedostatky různého společenského života a dávali jakýsi návrh o nápravu. Některé měly vyloženě jenom takové humoristické vyznění, třeba báseň o švestkových nedlících, které už jako docházejí a tak dále a tak dále. Hlavním hrdinou je tedy Přenešťastný svět a tvor Emanuel Pišišvor, za tím pseudonymem se skrýval Josef Hubáček, což byl humoristický spisovatel a později byl šéfredaktorem Hlasu národa, jak pak prozradil ve svých pamětech Jaroslav Kvapil, který pod ním pracoval. Některé ty básně potom vyšly i knižně, toto je právě výbor z roku 1875, kde máte dokonce i autorovu podobiznu. Všimněte si té podoby, je to mladý muž, který má na hlavě něco jako vavřínový věnec, jako symbol poezie, v ruce drží liru, jakožto symbol básnictví, dívá se přitom na měsíc, což je samozřejmě taková parodie na takový ten romantický atribut měsíční nebo měsíčku jako měsíční poezie. Má docela zajímavé kalhoty, které působí i v dnešní době docela moderně. Po pravé straně, tedy po jeho levé straně, si se nepletu, vypadá to jako sova, to zvířátko, jako zase opět symbol moudrosti. Ty Pišišvorovy básně byly v té době velmi populární, dokonce na to vznikaly ještě potom další básně, které jakoby se snažily napodobovat ten styl, čili, jak říkal Ivan Verniš, vznikaly vlastně noví lži Pišišvorové, kteří se snažili trochu jako přiživit na té jeho slávě, uvozovkách slávě. Ten fenomén Emanuela Pišišvora nám ukazuje jednu podstatnou věc.
samotná jeho osobnost vlastně představuje parodii na romantický světobol, jo? Na básníky, kteří jedou tady tuto, můžeme říci, pesimistickou notu. Čili jediným způsobem, který by byl přijatelný pro českou tehdejší společnost, jak přijímá tady tyto pesimistické podněty, bylo vlastně zparodovat je, jo, udělat si z nich legraci a nějakým způsobem takto se s nimi vyrovnat. Což zase ukazuje na určitý velmi výrazný rys české kultury. Pesimismus, jak už jsem říkal na začátku, opravdu nebyl přijatelný, protože byl v přímém rozporu jaksi s tím, aby česká kultura mohla růst, mohla vzkvétat a českému životu, českému národu se mohlo dařit. Česká kultura 19. století byla opravdu svým způsobem povinně optimistická. Když se v tom na začátku zmíněném Kunderově žertu ten hlavní hrdina Ludvík Ján dostane před tu vyšetřovací komisi, kterou tvoří jeho spolužáci, tak oni se ho také ptají komisi, že se dá vybudovat jako nová společnost bez optimismu. No a to, co se nám jeví na první pohled jako skutečně jenom nevhodný žert, ukazuje se, že opravdu má velmi hluboké kořeny v české kultuře. Že v tomto smyslu tam povinnost optimismu nevznikla v roce 1948, ale je vlastně trvalou součástí české kultury právě už od dob obrození. 50. leta totiž mají s dobou obrození ještě jeden společný rys, a to je ten pocit, že vlastně českou kulturu je potřeba zase znovu vybudovat od začátku. Jo, zase budujeme nového člověka, novou společnost. A pokud něco budujete od začátku, tak tomu právě potřebujete jakýsi dějinný optimismus, a kdo si myslí něco jiného, to je potřeba nemilosrdně zlikvidovat. Proto přesto paradoxně možná na první pohled tyto pesimistické tóny, které jsem se tady pokázal najít, bylo by jich samozřejmě mnohem více, nezmiňovali jsme se třeba o Jakubu Arbesovi a dalších autorech, ale tady ten český pesimismus inspiroval celou řadu literárních děl, která jsou velmi různorodá, ale mnohdy velmi pozoruhodná. Je to skutečně jakási ponorná řeka, taková punkva, která se občas vynoří a pak se zase nenápadně zanoří, ale přesto, a to je možná paradox toho našeho dnešního zkoumání, ty texty, které jsou inspirovány pesimismem v širokém slova smyslu i určitou osobní úzkostí, i v dnešní době hovoří ke čtenářům možná živěji a aktuálněji než ty texty programově psané pro národ, programově mnohdy optimistické, a na kterými už se dávno zavřela voda. Je tomu tak nepochybně, protože jakási existenciální výpověď o člověku, o tom, co je skrytého, čeho se bojíme, jaké jsou naše úzkosti, naše obavy, strach z minulosti i strach z budoucnosti, to je něco, co tvoří nepochybně nadčasovou stránku literatury i kultury a je schopno komunikovat i napříč staletími, i navzdory tomu, že se třeba změní estetický kód způsobu vyjadřování. Tohle je něco, co má, řekněme, trvalou platnost. Co bychom si tady z té malé exkurze mohli odnést, je víte, že skutečně česká kultura byla už od obrození designována optimisticky. Když vezmeme, jakým způsobem autoři se snažili psát a traktovat českou literaturu, tak vidíme, že optimisté jsou skutečně ve značné výhodě. Koneckonců týká se to i zde přítomného, myslím teda v Sobotce, Frání Šrámka, který právě taky proslul jako autor mládí, který vlastně přináší nějakou naději mladé generaci. V každém případě právě tady tento
řekněme, spodní tón, nám pomáhá mnohdy lépe pochopit, oč v české kultuře šlo. Právě proto paradoxně, nebo přesto paradoxně, že se jedná o texty, které jsou mnohdy roztroušené anebo skryté. A dalším důvodem, a co je možná ještě pro nás zajímavější, je snaha nahlédnout takové ty, můžeme říci, sošné nebo čítankové klasiky jako lidi z masa a kostí, což se nám mnohdy úplně nedaří, jako lidi, kteří opět prožívali svoje úzkosti, svoje stresy a byť si byli vědomi toho, že je lepší některé věci psát do šuplíku, nebyli v tomto směru nepochybně jiní nebo nějak zásadně odlišní, než jsme my. Čili pokud snad trochu přispěla tady moje přednáška k tomu, abychom i takové ty známá jména, známé klasiky načítali trochu, nebo četli trošku jiným, možná méně čítankovým, méně školským způsobem, ale o to více lidským, tak doufám snad aspoň trochu splnila svůj účel. Takže děkuji za pozornost a těším se na dotazy. Děkuji za otázku. Vlastně mi trochu nahrála v tom smyslu, já jsem během té přednášky zapomněl zmínit, mám to na tom jednom z těch slajdů, ale zapomněl jsem zmínit přednášku Josefa Durdíka, která se jmenuje o módní filozofii naší doby z roku 1883. A Durdík vlastně říká právě, nebo dotýká se toho, na co se ptáš ty. On říká, že skutečným protivníkem pesimismu není optimismus, jak by se možná zdálo na první pohled, protože ten je stejně, řekněme, jakoby logicky vratký jako ten pesimismus, ale je jim právě náboženství, nebo chcete-li víra. Jo? Durdík říká, že víra nebo náboženství nezakrývá oči před tím špatným nebo zlým, co se děje. Konec konců připomíná, že třeba i v Biblii máme knihy, jako je Job, nebo kniha Kazatel, která se vyloženě zabývá otázkou utrpení, otázkou smyslu lidského života. Konec konců to známé marnost, nadmarnost právě pochází přímo z Kazatele. Ale říká, že právě víra zároveň dodává člověku určitou naději. Čili protikladem pesimismu není, když trochu dovedu ty Durdíkovy závěry dále, není optimismus, ale je to spíše naděje, jako jedna ze tří teologických cností. A tím se vlastně můžeme dostat i té otázce humoru. Myslím si, že humor je, respektive nějaká schopnost sebeironie, nepochybně znakem zralosti nějaké, nebo určité dospělosti jakékoliv kultury. Schopnost dělat si legraci sama ze sebe je nepochybně znakem toho, že jsem se jako schopen unést právě i tady tento pohled. V české kultuře to samozřejmě máme mnohdy velmi ambivalentní. Můžeme říci, že pesimismus se jakoby definitivně etabloval až teda skutečně jako v 90. letech, ale ani potom, samozřejmě v souvislosti s dekadencí, ale i tak to samozřejmě byl pořád jako velmi, velmi okrajový jev, na který se ostatní kritici často většinoví tvářili spíše jako je to, že to je nějaký bizár nebo něco, co vlastně nepatří do české kultury, která by měla být designována jinak.
jinak. Ovšem, jo, tradice humoru je v české kultuře ovšem teda velmi silná, mnohem řekl bych silnější než tradice pesimismu. A někdy konec konců, jak jsme viděli právě u Svatopluka Čecha, to nemusí být v principiálním rozporu. Jo, Svatopluk Čech ukázal například, jak tady tyto velmi trýznivě až skoro existencialistické pasáže, tak také zároveň psal ty svoje dobromyslné satiry, byť mu někteří právě vyčítali, že jsou až příliš dobromyslné a málo teda míří na ostří nože. Tak teď úplně nevím, jestli jsem odpověděl dokonale. Jaký další dotaz, prosím, mozor? Já bych se rád zeptal, vím, že jste byl odborníkem na 19. století, ale zeptal bych se i na současnost. Česká kultura je tradičně idylická. Stojí na pilířích kanonických děl obrázků Josefa Lady. A chtěl bych se zeptat, jestli současná kultura je idylická také, nebo spíše pesimistická. Po případě, pokud není, jestli vlivem třeba nějakého konzumního umění, které k nám přichází v západu v podobě seriálu a filmu, se může stát pesimistickou. Takhle, tohle asi úplně není otázka, já nejsem teda znalec současné literatury, to tady spíš pan docent Gilgi možná mohl odpovědět, já ji znám opravdu jenom tak spíš, co se ke mně donese. Určitě v české, třeba současné české proze máme tu linii, nebo jo, ten žánr takových těch tomu říká dneska traumat, to je ta linie, kterou má třeba Kateřina Tručková, jo, Anna Bolavá a další zejména teda, nebo Alena Mornštajnová, takové ty většinou teda současné ženské autorky, které vlastně se snaží rozebírat nějaká osobní, případně nějaká další traumata, jako třeba odsun nebo vyhnání sudeckých Němců a podobně. Čili tuto linii bychom tady určitě měli. Víc k tomu asi nedokážu z hlediska své nepatrné odbornosti říct, ale chtěl bych podotknout jednu věc, kterou jste mě vlastně taky trochu nahrál na smeč, co se týče té idyličnosti. Já si skutečně myslím, že to je jeden z velmi výrazných konstitutivních rysů české kultury. Třeba anglický bohemista Robert Pinsen dokonce vždycky říkal, že v české vlastně kultuře, české literatuře je nápadný nedostatek skutečně jako velkých tragédií. Jo? A v tom se třeba zhodují někteří divadelní vědci, že vlastně snad jediná skutečná tragédie je asi Marišál, jinak jako nic moc nemáme. A vlastně to vysvětluje se to právě tíhnutím české kultury k idyličnosti. K tomu ovšem máme hlas, řekněme, z blízkého zahraničí. Polský novinář známý Mariusz Cigel, který má ty knížky reportáži, že jo, Gotland a Udělej si ráj, tak ten vlastně říká docela provokativní, nebo ale svým způsobem podle mě docela zajímavou myšlenku. On říká, že skutečně ta česká kultura tíhne k idyličnosti, že jsme taková, v jednom rozhovoru to říká, že jsme taková jako koule, která je uzavřena sama do sebe, jako bychom se všichni zavřeli v nějakém takovém mentálním babičině údolí a to, co se týká, to, co je kolem nás, příliš moc nezajímá. A říká jednu pozoruhodnou větu, že si myslí, že česká kultura vlastně funguje jako takové sedativum, jako vlastně lék na tu neutěšenost toho okolního světa. Že to je vlastně jakýsi únik od té reality, která většinou toho 19. a zejména teda 20. století za moc nestála. A tím se vlastně dostávám k té otázce, jestli je možné nějakým způsobem propojit idylu a pesimismus. Podle mě to, co vlastně dělá Vrchlický například, další parnasisté je v podstatě únik. Jo? To jsou ta barevná sklíčka, to je to modré sklíčko umění, které nám pomůže přežít tady tu neutěšenou realitu. A to je paradoxně něco, s čím velmi výrazně pracuje rovněž idyla. Jo? Víme, v jaké situaci byla Božena Němcová, když psala svoji babičku. Jo? Rozhodně to nebylo, že by překlápila teda svůj osobní, nějaké svoje osobní štěstí do prózy, spíše tomu bylo naopak. Čili možná, že snaha o idylu představuje vlastně podobný únik z té neutěšené reality, jako snaha vypsat se z toho právě tady těmito některými pesimistickými básněmi. Možná, že ta idyličnost a pesimističnost jsou vlastně dvě spojené nádoby, dvě, řekněme, východiska z jedné a v podstatě též situace. Já se pokusím vrátit zpátky do 19. století.
My vnímáme většinou ty věci jako polarity. Ten klasický příklad je, to přijal Rumírovci i ta poloha toho humoru u Svatého Lukačeka těm Sošnej, Merodům a dalším je možný vnímat jako takovou záležitost. Vy jste sám tam uvedl jednu vejslovou jako dvě polohy a mě v začátku tkví na mysli to, že literatura básnická vytvořila specifický jazyk odlišný od toho běžného spotřebního každodenního jazyka, takže ty polarity jsou velmi výrazný na každém kroku a mě napadá až jako jedna věc ještě to vyhrotit, to, co vy tam říkáte, tu ponovnou řeku a ty programové věci, že to je skoro jako maska. Nechci říct lež, to už by bylo moc, ale jako maska určitá svědomím to, že tady ten národ je potřeba a je mě potřeba sloužit a tak dále a tak dále, tak vytvořme tedy takovýhle umění a to svoje osobní trápení, který tady je, jak říkáte, vyblává nahoru, to ponechme někde v tom ústraní, ale tuhletu podvojilost vidím ještě teda daleko výrazněji, nebo chci ji akcentovat v tuhle chvíli. Nepochybně souhlasím, když jste řekl to slovo maska, mě se vybavili samozřejmě známé, že Máchovy verše Na tváři lehký smích, hluboký v srdci žál, to je přesně to, čím žije literatura v podstatě po celé 19. století. Mohl bych tu uvádět další příklady, samozřejmě nebyl na to čas, ale vemte si Elišku Krásnohorskou, která přijímá teda ten prapor vlastenectví, ale i ona si prostě prožívá svoje různá životní traumata, zklamání, pochybnosti, akorát je prostě drží v sobě a jenom někde to zase, jak to bylo asi řečeno, probublá někde, protože to potřebuje někde vyventilovat, ale spíš častěji do šuplíků, než aby se s tím někde chlubila navenek. Čili ten pojem masky si myslím, že je určitě možná přiléhavější. Opravdu nejde o lež, ale o masku, o snahu jaksi ukazovat spíše teda tu přívětivější, nadějnější tvář. Ano. Já bych chtěla na té přednášce ocenit to, že zbuzuje vlastně strašnou otázek. A s tou maskou to bych jako viděla, že tak nějak by to mohlo být. A já jsem měla celou dobu takový pocit, který neumím doteď formulovat, jestli to jde vůbec takhle oddělovat a vést přesně ty hranice mezi tím optimismem a pesimismem. A jestli to nesouvisí i s otázkou vůbec problematizace lidského života, problematického vidění, které v sobě má i ten filozofický pohled a kde není možné říct, co to je černé, co to je bílé. A možná, že opravdu někteří autoři vidí právě tu podvojnost a to mají pocit, že je potřeba ukazovat ty dobré stránky, aby posílili národ nebo člověka, ale vlastně ten existencialistický základ je přece s lidským životem spojen úplně základně. Jo. Protože lidský život je velmi křehký, může být spatřován jako nesmyslný. To prostě s tím člověkem jde úplně od začátku, možná od nějakých těch prvních literárních děl, nějakých staroegyptských nebo to. A že je pak otázka, jak ten autor to chce prezentovat. A ten humor je možná jedním z cest a ten pesimismus nebo vyjadřování toho negativního prožitku života je další cesta. A pak teda ten optimismus se jeví nutně jako nějaký konstrukt. Jako může být spatřován jako takový neupřímný konstrukt. A těch
pohledu je strašně moc a při té přednášce jsme si to možná mohli uvědomit, že to je velmi složité. Určitě, děkuji. Existuje laciný optimismus, já se říká laciný, a taky laciný pesimismus. Já si myslím, že kultura vlastně do jisté míry kopíruje, nebo vývoj kultury nějakého národa vlastně kopíruje i vývoj, jaksi osobnostní vývoj jedince. Jo? Tak jako nechci tady zabrušovat do psychologie, ve které nejsem nějak kovaný, ale ukazuje se, že vždycky je pro člověka důležité, že už vyroste nebo dozraje, tak aby v sobě integroval i to, čemu třeba jungovci říkají stín, což já jsem to tady nechtěl moc používat, aby to neznělo příliš, že se tady snažím vlísat do přízně tématu a organizátorům, ale také jako člověk musí nějakým způsobem přijmout a integrovat v sobě ty temné, nepřiznané stránky, jinak mu tam začnou dělat neplechu, tak i kultura, která dokáže si klást tady tyto otázky a dokáže nějakým způsobem vnímat, tak to je vlastně je to známka jejího zrání, nějaké její zralosti. Bohužel, řekněme, charakteristickým rysem české kultury je to, co Vladimír Macura právě nazývá, že vlastně stále začínáme jakoby od začátku. Vždycky se nějak rozmáhneme, pak přijde nějaký dějinný historický zlom a my máme pocit, že zase začínáme znovu od nuly. Jo? V našich moderních dějinách je to doba obrození, pak rok 1848, jo? 1918, pak nacistická okupace, rok 1948, kdy zase se zdálo, že opravdu teda je potřeba českou společnost vybudovat znovu od základu a poslední zlom je roku 1989, kdy zase jakoby znovu a mnohdy klopotně navazujeme. Čili v tomto smyslu je samozřejmě těžší dozrávat v situaci, kdy pořád jakoby se vracíme znovu a znovu na ten pomyslný počátek. Ale určitě je dobré být si tady tohoto aspoň částečně vědom. Mohla bych doplnit jenom jednu větu a nechci zdržovat. Já, to, že nejsem vyloženě literární vědec, ale jsem ekonomický vědec, já bych tam ještě k tomu, co jste všechno řekl, doplnila technickou revoluci. Že když se podíváme do toho 19. století nebo 20., tak vlastně tyhle ty velké pochybnosti vznikají, když dochází k takzvaným revolucím, industriálním industrial revolution. Jo? A teď jsme právě v industriální revoluci, že jo, digitální AI, IT a tak dále, a to zbuzuje ten pesimismus u lidí, pochybnosti a odráží se to v literatuře. A bych se přemluvila k tomu, abychom do toho vějíře taky začlenili tu ekonomiku, protože i ta je od houby. Děkuji. Já jsem o tom nemluvil, nebo mluvil jsem o tom velmi, velmi letmo, ale právě 19. století samozřejmě dobou, teda nejenom, jak se říká, století páry, ale je to opravdu dobou teda rozpadu těch tradičních struktur, které právě vyvolávaly tu úzkost z toho, že něco staré odchází a to nové se ještě nenarodilo. Čili v tomhle směru to opravdu byla doba, která úzkostem všeho druhu nepochybně dopřávala smysl a v tomto možná je nám i v něčem může být blízká. Říká se, člověk vlastně prodělal takové několik takových revolucí. První byl, že jo, ten koperníkovský obrat, kdy se ukázalo, že teda Země, že jo, není středem vesmíru. Pak přišel v 19. století Darwin, který vlastně strhl člověka z toho piedestalu, řekněme, evolučního vývoje. A pak přichází na přelomu století doktor Freud, který vlastně ukazuje, že to, co nazýváme vědomím, je jenom nějaký vrcholek ledovce, že většina z nás se vlastně skrývá, nebo to našeho vědomí se vlastně skrývá pod hladinou a že my nejsme takové ty racionální myslící bytosti. A poslední, jak jsem se nedávno dočetl vlastně revoluci, nebo zatím poslední, prožíváme teď, kdy se ukazuje, že teda člověk se stane brzo možná jenom nějakou odmocninou umělé inteligence. Já jsem teda na začátku zapomněl říct, že nejsem robot, jo? Jenom abyste byli jisté. Možná to
Možná to za 10 let bude povinnou součástí každé této přednášky, ale je to zase jak důvod k něčem, možná k optimismu, tak samozřejmě i k velkým obavám a pesimismu. Známe to konečně z řady dalších různých utopií a především dystopií, které prošly evropskou nebo světovou literaturou. Čili v tomto smyslu děkuju za připomenutí. Málo jsem to zdůraznil, ale bylo to opravdu teda doba, kdybychom, a to by bylo na samostatnou přednášku, vztah lidí, třeba vrchlický a vztah vrchlického k technické civilizaci, moderní, průmyslové, je velmi, velmi, jako to je to velké téma u vrchlického poezie. Na jednu stranu okouzlení technikou, jejími možnostmi, na druhou stranu úzkost z toho, že nás ta technika najednou třeba úplně zahltí a pohltí, tak to je tam velmi, velmi zřetelně vidět. V každém případě, a tím už úplně končím definitivně, ukazuje se, že 19. století skutečně v jistém smyslu neskončilo, stále v nás nějakým způsobem tkví a je dobré se mu věnovat a minimálně o něm mít nějaké základní vědomosti, protože to patří ke kořenům naší moderní civilizace i modernímu způsobu toho, jak my sami sebe chápáme. Takže, nebo chápeme. Čili tím jsem si teď přiřál svoji polívčičku a můžeme asi v nejlepším předpokládám skončit. Děkuji, Michale. A jinak chci připomenout všem ostatním, když je zatleskám a předáme dárek Michalovi. Takže vlastně máme takový krásný způsob zahajování dne. Každý den po 9. hodině se z maloměstské sobotky stávají takové východočeské atérie. Prosím vás, pojďte na přednášky, diskutujte, budeme strašně moc rádi a nezapomeňte, že to, co vlastně začala paní Lebernuchová svou přednáškou v pondělí, pokračoval pan doktor Fránek, víte, pokračuje pan doktor Mílkem, který nepřijde sám a přijdou s ním i pátečníci. Jinak chci ještě jednou Michalovi poděkovat. A Michale, optimista, předáváme jednu z Van Goghových slunečnic.